Já vás tady vítám jménem vedení Ústavu molekulární genetiky na půdě tohoto ústavu. Je možná příznačné, že se scházíme na tomto ústavě, protože my jsme byli jedno z těch pracovišť akademických, které se podílelo na boji proti pandemii COVID-19 a myslím, že jsme s tím určitě do určité míry přispěli k tomu, že se nerozšířila, nestala se z toho nebezpečná pandemie a že jsme v tom stádiu, jako jsme v současné době. My jsme na ústavu transformovali jednou z těch velkých národních infrastruktur, Czech Open Screen, která se během několika dnů z laboratoře, která nebyla zvyklá na práci s virovým materiálem, transformovala práci, která byla schopna pracovat s virovým materiálem a provedla více než 7,5 tisíce testů. Velká část ústavu se taky podílela na dalším pracovišti, a to je v centrum BioCEF, kde bylo provedeno taky poměrně značné množství testů, takže dohromady jsme provedli asi 12 000 testů vzorku z pacientů, které byly nám odebírány z odběrových míst. Když jsme začali využívat tu infrastrukturu, tak jsme měli představu, že budeme ji používat více. Byli jsme připraveni na testování desítek tisíc vzorků, ale ta naše představa se nenaplnila, takže v současné době jsme již ukončili. Infrastruktura je zazimovaná, ale doufáme, že nebude třeba, jsme připraveni rychle rozabrazit. Děkuji za pozornost a předávám slovo. Tak vážení a milí kolegové, vážení páni ministři, jsem moc rád, že se tady s vámi mohu setkat. Nejdříve se omlouvám, protože těch 10 minut šlo za mnou, ale byla velmi náročná noc s ohledem na neštěstí na železnici. Musel jsem ještě teď ráno vyřizovat celou řadu různých dotazů, takže jsem tady ještě vyřídil Českou televizi. Nicméně chtěl jsem přijít mezi vás a promluvit si o tom, co vlastně nastalo, co nás možná bude čekat a trošku to i zrekapitulovat z toho úhlu pohledu ekonomického, protože předpokládám, že i ode mě se v rámci Rady vlády pro výzkum a vývoj a inovace očekává, že na naše aktivity záměně říkám naše, protože se stále cítím jakoby součást této komunity, byť nejsem vědcem v pravém slova smyslu, že budeme získávat další a další zdroje. Proč? No, protože se potvrdilo v rámci koronakrize, že trend, který se nastavil, a neříkám to teď politicky, v minulosti, v těch posledních několika letech, kdy jsme zvýšili investice do výzkumu, vývoje a inovací, je to docela zásadním způsobem. Já jsem zde na půdě Akademie věd a musím zde prostě říct to, že někdy kolem roku 2010-2011 byla skutečně krize ve financování Akademie věd, tenkrát přišla o obrovský zdroj peněz v řádu 500 miliard meziročně, ale to se samozřejmě v čase nakumulovalo až do částky 5-6 miliard a teprve někdy před rokem se nám tuším podařilo vlastně dosáhnout toho píku, který zde byl někdy v tom roce 2008-2009 a teď už to zase roste nahoru. Já to říkám proto, že pochopitelně bez zdrojů ten dobrý výzkum neuděláme, ale neznamená to, že pouze ty zdroje budou k tomu stačit. Bylo by příliš zjednodušené dneska se hodnotit pouze podle toho takzvaného GERT ukazatele, ve kterém jsme se zaplať pán Bůh posunuli a možná to sledujete, za ten poslední rok už jsme na úrovni 1,93%, což tedy je zdroj nebo výdaj ze státního rozpočtu, z evropského rozpočtu nebo z evropských zdrojů a z privátních zdrojů. Celkově to bylo více jak 100 miliard korun. Takže jsme se posunuli téměř na 2% hranici, což je průměr Evropské unie a to je dobře. Ano, můžeme se bavit o tom, že já nevím, Německo má 3%, Jižní Korea má 4%, Izraelci mají taky 4%, ale buďme v tomhle tom objektivní. Ono to není jen o těch penězích, proto to říkám. Ono je to taky o tom, že ten výzkum prostě musí být kvalitní. A jestliže jsme něco společně s svými kolegy, a jich tady celá řada, nastavili v těch posledních několika letech v rámci RVVI, tak je to nejenom jiný systém financování, řekněme vyšší, ale současně i jiný systém hodnocení. A to musí jít ruku v ruce. Takže jestliže dneska můžeme říct, že dáváme více zdrojů do výzkumu, což je nepochybně zpráva dobrá, a současně říkáme, že jsme v uvozovkách přísnější a že jsme náročnější, tak si myslím, že to je dvojnásobně dobrá zpráva, protože znovu říkám, není zas až takové umění si zvednout koeficient na 2,2, 2,3, 2,4. Otázka je, kam ty zdroje dáváme, co z toho máme. A teď vůbec záměrně to neříkám, jestli je to více o základním aplikovaném, jestli je to více přes gačer, přes tačer. A myslím, že můj možná trošku kupecký pohled je o tom, že buď ten výzkum dělám dobře, nebo dělám špatně. A pak je to jenom otázka, jestli se víc mířím prostě na ten akademický a na ten, kde se více střílí na běžící terče a logicky prostě ta úspěšnost je tam nižší a musí být nižší, protože bez toho bychom neudělali ty velké výsledky, nebo jestli jdeme více do té aplikované sféry, kde už logicky musí to být přesnější a kde musíme mít ty výsledky dobré.
Takže my jsme na to dokonce vytvořili jakýsi rámec, ale já tady teď nechci nějak propagovat. Nazvali jsme ho inovační strategie Země pro budoucnost, kde jsme se snažili po dlouhé době dát dohromady akademiky, vědce, podnikatele, státní organizace do jednoho, řekněme, klubu v uvozovkách, takový, který se vzájemně bude podporovat, který bude založen na vzájemném respektu, který nebude na tom, že prostě biznis je ten, kdo tvoří a věda je ta, co se snaží, anebo naopak zase věda je ta, co má ten intelektuální potenciál a biznis je ten, kdo pouze vydělává peníze. A ani jedno není pravda. Prostě vzájemně se to potřebuje a vzájemně se to musí podporovat a jednou z alespoň mých ambicí, kde jsem byl možná tím, řekněme, motorem té inovační strategie, byla v tom, aby všichni zasedli za jeden stůl, aby jsme zakopali příkopy, aby jsme uznali vzájemně svoje pozice a společně jsme vytvořili, protože nakonec výsledky našeho výzkumu a našich firem, čemu často přechází ten akademický výzkum, jsou výsledky naše, výsledky České republiky a tam pak už to není o tom, kdo ho zrovna docílil, kdo ho udělal. A měli bychom v tomhle tom bojovat s vozovkách servíčkem na prstou v rámci jedné instituce a ta instituce je Česká republika. Takže jsme si dovolili něco, co se zde dlouho nenosilo, a to je škálovat. Začali jsme škálovat univerzity a určitě pan ministr Plaga by k tomu asi řekl své, protože to je zejména v jeho odpovědnosti, ale v rámci Rady pro výzkum, vývoj a inovace jsme prostě to vytýčili jako cíl. A samozřejmě jsme v situaci, kdy ne všichni jsou spokojeni. Najednou zde máme škálování a teď se začíná diskutovat, jestli je to objektivní, jestli jsme to neměli prostě dávat více po oborech a po fakultách, jestli ta univerzita je v pořádku. A asi je to pravda, asi se to musí vylepšovat. Já s tím souhlasím, ale zavedlo se to, to je hrozně důležité. Nebojíme se říct, že někdo je nejlepší, a nebojíme se ani říct, že někdo je v té skupině, já nevím, jestli je to D nebo E, to není v tuto chvíli podstatné. Prostě musíme si umět říkat to, že nejsme všichni nejlepší. Nesmíme prostě skončit v tom průměru, kdy si řekneme ano, v pořádku, jako nejsme na tom špatně, hlavně, že prostě neukážeme na toho, kdo je špatný a kdo je dobrý. Vždycky ve všem je někdo nejlepší, někdo průměrný a někdo podprůměrný. To je realita. A to, že na někoho ukážeme, že je podprůměrný, neznamená, že to je konec. Neznamená, že to je prostě katastrofa, je to do určité míry i signál pro něj, aby prostě se třeba v některých parametrech zlepšil, a nesmíme se taky na ty lidi nebo na ty instituce, které jsou třeba o něco horší, v těch žebřících dívat prostě skrze prsty. To je realita. Dneska je tam jedna instituce, za rok tam může být další, nebo za dva, nebo za tři. Takže škálování univerzit samozřejmě budí emoce, logicky více u těch, kteří jsou v té druhé polovině, ale jsem bytostně přesvědčen, že to je správná věc. Druhá věc je, jestli máme nastaveny správně všechny ty kritéria, která jsou a která můžeme vylepšovat a tak dále. Stejně tak to bude o hodnocení výzkumných organizací, hodnocení prostě v výzkumných infrastruktur. To všechno je věc, která nás nemine a která je spojena s kvalitním výzkumem. Takže já bych teď tady mohl rozvádět, co všechno jsme v rámci krize zavedli, jaké jsou nové programy, a nechci ale tady tím unavovat. Jenom řeknu, máme tady trend, o který je gigantický zájem, to je ten aplikovaný výzkum. Je tam 8 miliard žádostí, myslím si na úrovni 8 miliard, rozdělujeme 1 miliardu, možná přihodíme další miliardu, ještě když tady ještě něco vyškrábneme, další zdroj. Zavedli jsme program Country for Future, zavedli jsme program Czech Rise Up, zavedli jsme program Technologie. To jsou jenom ty, které jedou teď v těch posledních měsících. Je tam neuvěřitelné množství zdrojů. Budeme posilovat OPPIK, programy aplikace, programy inovace, programy potenciál a programy spolupráce. Všechny jsou víceméně výzkumné nebo inovativně orientované. Je pravda hodně na ten aplikovaný výzkum. No a ve finále musím se dotknout zdrojů a financí. Jestliže jsme řekli, že se z krize musíme v úzovkách proinvestovat, tak vězme, že to nejsou pouze investice do takzvaného betonu. Já to říkám hrozně nedat ten beton, protože když vzpomenu nešťastnou událost železnice, není beton. Železnice jsou nové technologie, vše se s tím spojeno, ale někdo tak může vnímat. Čili neberme to, že dáváme peníze pouze do betonu. Ale těch 200 miliard, které dáváme, jsou pouze částí investic. Protože ta další investice jde do výzkumu a do vývoje. Ty nejsou v tom investičním balíčku rozpočtu zahrnuty jako klasické investice, jdou úplně vedle a my je opětovně zvedneme. Je to moje úloha, moje role a řekněme i moje povinnost. A v dobách krize, tak jako jsme řekli, že se z ní proinvestujeme ve smyslu těch
betonových investic nebo těch investic do hmotných aktiv, to je možná lépe řečeno, tak budeme zvedat investice do výzkumu, vývoje a inovací. To znamená, já budu předkládat za Radu vlády pro výzkum, vývoj a inovace rozpočet vyšší, než je ten střednědobý výhled, který jsme měli. Všichni, kdo jste tady, tak víte, jaké tam máme cifry. Zvedli jsme to z 25 miliard na 38 miliard během 5 let a znova to zvedneme nad ten střednědobý výhled. Já nechci teď říkat to číslo, které nevím, jestli se mi podaří nakonec uhrát nebo ne, ale i s ohledem na to, že jsme prosadili ten 500 miliardový schodek, který je samozřejmě bezprecedentní, tak logicky není možné, aby jsme prostě tam nemysleli na vědu na výzkum. Potřebujeme ty zdroje, potřebujeme je alokovat. Na druhou stranu říkám, budeme stále, nechci říct přísnější, ale náročnější na to, aby ty zdroje končily prostě u projektů, institucí, organizací, které ten výzkum dělají dobře. Jak si nastavíme ty parametry, to je do značné míry už na vás, jsou tady lidé povolanější. Já nejsem ten, kdo tvoří prostě ten kalkulační vzorec pro to, kdo bude na prvním nebo desátém místě, nebo v té první skupině, nebo v té skupině číslo 3, ale podle tohohle a těchto kritériích v různých samozřejmě sférách toho výzkumu, ať už to jsou infrastruktury, nebo instituce jako školy a tak dále, nebo výzkumáky, tak musíme postupovat. Jinak jsem připraven samozřejmě zde diskutovat, ale nechci vás teď okrádat o čas, už tím spíše jenom, že jsem vás o něj částečně připravil. Děkuji. Vážený pane místopředsedo vlády, vážený pane ministře, vážené dámy, vážení pánové, já jsem nesmírně rád, že vás mohu tady dnes přivítat a poté, co Karel Havlíček se na to podíval pohledem vlády těch kroků, které se dlouhodobě dějí a zaplať pánbu za ně, protože ty trendy v objemu výdajů jsou skutečně pozitivní, tak já se na to pokusím podívat pohledem jiným. Protože ta dlouhodobá cesta masivních investic do vědecké infrastruktury, velkých výzkumných infrastruktur, a myslím si, že mohu soudit ten vývoj v posledních minimálně 5 letech, tak jsme neustále čelili dotazům. My na ministerstvu školství, RVVI, i vy na školách. K čemu to je? Není to moc, budeme schopni dělat nějaké vědecké výsledky. Ano, v dlouhodobém horizontu si to měřme, škálujme, dělejme různá slohová cvičení nebo obhajujme záměry vývoje vašich vědeckých organizací na dalších 5 let, ale to podstatné. A z mého pohledu úžasné se ukázalo teď během covidové krize. Ústředním tématem této konference totiž je představení toho, jak znamenitým způsobem zareagovala česká výzkumná komunita na pandemickou nákazu nového druhu, tedy nečekanou věc, která se tady objevila, a tou vědeckou komunitou, která skvěle zareagovala, jste vy, co tady sedíte, a řada vašich kolegů, kteří jsou v našem vědeckém prostoru. Klobouk dolů. Během toho dnešního dne uvidíme, a je to podle mého názoru celá jasná odpověď na všechny škarohlídy, kteří říkají, že ty peníze nejsou dobře proinvestované. Nebo, a tady samozřejmě budu trošku v opozitní rovině proti MPO, nikoliv proti ministrovi, ale proti té retorice, která říká aplikovaný výzkum. Nikoliv, kdybychom neměli tak zásadně dobrou základnu základního výzkumu, tak bychom nikdy nebyli schopni, vy byste nebyli takto schopni reagovat a my bychom jako republika neobstáli. Ty příklady, které tady dnes během toho dne uvedete, jsou konkrétní odpovědí na ty otázky a na ty spekulace, že ať už Akademie věd nebo české veřejné vysoké školy jsou černé díry, neefektivně fungující. Dobře, možná nejsme v těch chrtích závodech, kde se kontrahují nobelisté, abyste se posunuli v jakémkoliv rankingu o 200 míst dopředu, možná tam nejsme, na těch čelních místech, ale to nevadí. To vše, opakuji to po třetí, co tady dneska uslyšíme, je konkrétní důkaz toho, že vědecké prostředí, vědecký ekosystém funguje, že prostředky, které do něj byly s významnou intervencí evropských fondů vloženy, tak se vyplatily. Kdyby pro nic jiného a z toho dlouhodobého hlediska, tak proto, že jak v oblasti lékařských věd, tak v oblasti sociálních, tak při vývoji masek a v té covidové krizi velmi rychle jsme jako republika a vy jste dokázali zareagovat. Kdybychom se probudili v tom březnu a řekli si teď masivně zvýšíme investice do vědecké infrastruktury, do základního výzkumu, tak můžete mít nekonečně miliard dolarů a nic s tím neuděláme.
jenom proto, že jsme investovali v posledních letech a obdobích z evropských fondů a teď jsme k tomu v posledních letech skutečně masivně přidali ty národní, tak jenom proto jsme mohli na tu krizi reagovat. To se stalo, je to fajn, dneska si o tom povykládáme. Bylo by smutné a bylo by i hloupé o to do budoucna přijít, to znamená sundat nohu z plynu v těch změnách a nejenom finančních, ale i jiných změnách českého výzkumného prostoru v době, kdy přijde hospodářská krize. V tom se s Karlem Havlíčkem jednoznačně shodneme, protože teď se bude lámat chleba. Říká se to, nebo neměl bych to možná politicky říkat, ale samozřejmě je vždy jednodušší přidávat v době, kdy ekonomika významně roste. Samozřejmě i tam je to boj mezi jednotlivými oblastmi, ale to, jestli věda, výzkum, inovace je skutečná priorita státu, to, jestli vzdělávání je skutečná priorita státu, se ukazuje v dobách těch krizovějších, v dobách nižšího hospodářského růstu nebo hospodářského poklesu. Jsem toho názoru, že kdybychom jak v oblasti vzdělávání, kde samozřejmě ta návratnost je významně delší ještě než ve vědeckém prostoru, kdybychom sundali v tuto chvíli nohu z plynu, tak de facto popřeme vše, co jsme v předchozích třech letech jako vláda udělali. Dnešní konferenci, za kterou já vám všem děkuji, nejenom za to, že tu vystoupíte, nejenom za to, že vlastně budeme prezentovat veřejnosti společně, co vlastně se může stát, jaký je přínos těch prostředků, které jdou pro část veřejnosti do oblasti, kterou ta veřejnost nebere nebo není s ní úplně seznámena. Tak toto jsou konkrétní příklady. Já budu rád, když co nejsrozumitelnější formou se s veřejností o tyto příklady podělíme, nejenom na této konferenci, ale i nadále. A samozřejmě to, co si z té konference máme odnést my jako veřejná správa, je podle mého názoru zásadní. Vše, co fungovalo velmi dobře a co se ukázalo, je, že pokud máte data, pokud máte kapacity, tak je můžete využít. Bylo by fajn na to navázat, bylo by dobré si uvědomit, že nás totiž nečeká jenom covidová výzva, ale že celá výzkumná infrastruktura České republiky, včetně velkých výzkumných infrastruktur, je právě tou možná latentní, ale kritickou infrastrukturou státu, kterou můžeme využít v mnoha dalších oblastech. Věci, které překryl covid na jaře tohoto roku, jsou trvalé. Je to problém s půdním fondem, je to problém s vodou, je to problém se suchem, je to problém s klimatem obecně. Je to problém se stárnutím populace, s nemocemi, které samozřejmě se objevují a nemusí to být náhlá vzplanutí jako v případě covidu. Pokud chceme být připraveni do budoucna, tak my jako veřejná správa musíme nastavit systém mnohem intenzivnější komunikace s vědeckou výzkumnou sférou. A znovu podotýkám, není to boj o to, aby ty prostředky směřovaly do aplikovaného výzkumu, protože bez vyrovnaných těchto složek, byť samozřejmě chápu, že se obtížněji prezentují široké veřejnosti výsledky základního výzkumu, bez toho, že budeme mít celou tuto škálu zastoupenou v České republice co možná na nejvyšší úrovni, tak na ty výzvy dnešních a dalších dnů nebudeme připraveni. Možná jednoduché shrnutí, vždycky se říká, že vzdělávání, věda, výzkum jsou investice do budoucnosti. Já myslím, že se ukázalo, že to v minulosti skutečně byly investice do budoucnosti a dnes jsme se mohli přesvědčit, že to byly správné investice do přítomnosti a problémů, které nás čekají na konferenci. Dobrý den, dámy a pánové. Pravdou je, že ten zátěžový test skutečně byl velmi výrazný a mám pocit, že nekončí zatím, ale to zkrátka si asi budeme muset všichni zvyknout, že koronavirus, tak jak jsme řekli, s námi byl, je a pravděpodobně bude ještě v následujícím období. Ale já bych chtěl hovořit o tom, že skutečně je třeba poděkovat Akademii věd, poděkovat vůbec vědecké komunitě za to, jak přistoupila k
té celé problematice velmi proaktivně. Vidím tady pana profesora Konvalinku, ale další samozřejmě, kteří se s námi vlastně velmi promptně spojili v té krizové době a nabídli své služby, své znalosti. Myslím si, že se ukázalo, že skutečně věda to není jenom a výzkum, to není jenom otázka nějakých dlouhodobých projektů, které samozřejmě podporuje Ministerstvo zdravotnictví, ale i velmi, řekněme, akčního přístupu k řešení těch problémů v řádu týdnů, což bylo tady už zmíněno na začátku, pokud jde například o vytvoření nových testovacích kapacit, které jsme potřebovali vytvořit. Nakonec jsme je skutečně nevyužili, ale myslím si, že to je díky tomu, že jsme zvládli tu situaci velmi dobře a že skutečně tady nedošlo k nekontrolovatelnému šíření té nemoci, ale já si myslím, že ty kapacity nám ještě budou velmi hodit a jsem rád, že jsou pouze zazimovány, ale že skutečně případně v rámci té potenciální druhé vlny, která by mohla přijít na podzim, kde beze sporu budeme muset testovat pravděpodobně mnohem více, tak je určitě využijeme a jsme za ně velmi, velmi rádi. Ministerstvo zdravotnictví jako takové určitě podporuje výzkum ve zdravotnictví velmi intenzivně, což beze sporu celá řada z vás ví. V minulém roce jsme na výzkum ve zdravotnictví dali 1,7 miliardy korun, jak v rámci institucionální podpory, tak v rámci účelové podpory skrze agenturu pro zdravotnický výzkum. Myslím si, že ty výsledky jsou poměrně dobré a že skutečně tato oblast u nás má výraznou prioritu a bude mít i prioritu, pokud jde o COVID-19, neboť to není jenom o otázce testovacích kapacit, ale my jsme se rozhodli, že vypíšeme speciální výzvu pro krátkodobé projekty, které se právě týkají zaměření tedy nemoci COVID-19 a výzkumu a vývoje v této oblasti, protože je tady celá řada výzev a já vždy říkám, že ona ta krize nám určitě přinesla spoustu problémů, spoustu zátěžových testů, spoustu vrásek a bezesných nocí. Na druhou stranu nám podobné krize dávají i z té příležitosti a šanci na zlepšení celé řady oblastí a právě si myslím, že v této věci je důležitý výzkum a věda. My jsme proto požádali radu vlády pro výzkum, vývoj a inovace o přidělení finančních prostředků ve výši 100 milionů korun, které budou určeny právě speciálně pro řešení této problematiky. Já jsem rád, že dnes existuje funkce, nová funkce vládního zmocněnce pro vědu a výzkum v osobě pana profesora Primuly, takže na tom už se spolupracujeme a samozřejmě v úzké spolupráci s agenturou pro zdravotnický výzkum připravujeme nyní metodiku a program tak, abychom mohli do konce léta toto vyhlásit a mohli se tedy hlásit jednotlivé projekty. Těch oblastí bude celá řada, jednak samozřejmě v oblasti buněčné a molekulární biologie, to znamená, to já považuji za velmi důležité otázka zlepšení diagnostických postupů, metodologie diagnostiky, tam já vidím velký potenciál k skutečně zlepšení této oblasti, zrychlení diagnostiky, zkvalitnění toho celého procesu, který je pro nás zásadní právě při i těch masivních, to masivním testování, které určitě nastane a do budoucna pravděpodobně budeme skutečně s virem tady žít ještě nějaký čas a testování bude toho součástí, ale je to i otázka primární péče, to znamená distančního rozhodování, zejména u osob suspektních z infekce COVID-19. Také se nám ukázalo jako velmi, velmi důležité, ale i intenzivní péče, další oblast, která je zásadní, dobře připravená intenzivní péče, zatížení pracovišť v průběhu té pandemie. Víte, že bylo naprosto klíčové, že jsme zvládli vlastně připravit celý ten systém v rámci nemocnic, v rámci jednotek intenzivní péče a
oproti jiným státům jsme se s tímto vyrovnali velmi dobře, ale určitě jsou tam potenciální, je tam potenciální prostory v této oblasti k rozvoji, operační obory, duševní zdraví. Když se podíváme na veškeré průzkumy nejenom u nás, ale i ve světě, tak kromě epidemie COVID-19 se zdá, že je s tím spojena epidemie duševních nemocí. Celá řada průzkumů ukazuje, že skutečně duševní zdraví je hlavní oblastí, která utrpěla v průběhu té krize logicky, a myslím si, že je to věc, která by měla, a pro nás je to priorita už dlouhodobě, ale právě tato krize ještě akcentovala, být na zřeteli i právě v oblasti vědy a výzkumu, pokud jde tedy o dopady nemoci COVID-19, ale samozřejmě imunologie, virologie, analýza existence geografického rozlišení těch různých variant virů a podobně. Takže myslím si, že těch oblastí, které jsou potenciálně zajímavé v vědě a výzkumu, pokud jde o COVID-19, celá řada, a my budeme tedy se snažit, aby do konce léta byl ten program vypsán, ta výzva, a aby tedy se mohly jednotlivé projekty do ní hlásit. Takže ještě jednou děkuji celé vědecké komunitě za ten přístup v průběhu té krize a těším se na tu další spolupráci, která si myslím, že bude nadále velmi intenzivní. Děkuji za pozornost. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Je těžké být posledním z řady vítačů a říct něco nového, ale na druhé straně to nese nějaké výhody, takže je málo času. Takže já jsem si připravil jenom takový, ani ne tak z rady, ale spíš jako obecnou úvahu o tom, čemu jsme čelili. Musím říct, že mohu říct, že přes velké ztráty samozřejmě a problémy, které covidová pandemie přinesla, a bylo to samozřejmě, je to vážné a budeme se s tím potýkat ještě dlouho, tak přinesla z pohledu výzkumu, z pohledu vědy některá pozitiva. Já jsem se zkusil zamyslet, která, nebo jsem tak četl v různých časopisech a vyšly mě tři hlavní. První pozitivum je, že vlastně vlády mnohých zemí, zejména těch, řekl bych, vyspělejších, si uvědomili, že investice do výzkumu je velmi dobrá investice. Rozpočty se zvyšují a slyšeli jsme to i od pana místopředsedy Havlíčka. Například bylo zaevidováno, že od toho ledna tohoto roku asi 1000 různých zdrojů poskytlo dohromady už v tuto chvíli něco k 750 milionů dolarů. Třeba například americká agentura zdravotnického výzkumu NIH nebo instituce vlastně zvýšila rozpočet jednonásobně, takže oni dostali 1,8 miliardy dolarů ke svému rozpočtu, takže vlastně zdvojnásobili v souvislosti s pandemií. Je dobré, že ten výzkum je částečně ohraničen, zafokusován na řešení opravdu závažného problému, protože když si uvědomíme, jak vypadá COVID-19, tak dojdeme k poznání, že vlastně lidstvo se nikdy asi nesetkalo s tak, řekl bych, v uvozovkách inteligentním virem, nejenom proto, že je poměrně velký, má velký genom, je to asi 300 bazí, ale také proto, že vlastně má ten systém opravy mutací, které nám mnohdy mohou pomoci s tím, že vlastně virulence klesá jako některé vyšší vlastně organismy, takzvaný proofreading systém, nebo na buňkách vyhledává to místo vstupu, které je vlastně velmi, řekl bych, přítomné na všech různých typech buněk, nebo neskoro na všech. Dokonce jeden americký vědec, který vlastně objevil to vazebné místo, tak napsal nebo řekl někde novinářům, že vlastně v okamžiku, kdy zjistil, kde se vlastně virus chytá na buňkách, tak vlastně dvě noci nespal. Že? To mě jako trošku připadá závažná věc. Také proto, že
vlastně klinické projevy infekce jsou tak heterogenní, že vlastně si s tím v tuto chvíli nevíme rady. Takže vlastně to zvýšení peněz na výzkum je velice relevantní a je jedním z mého pohledu pozitiv takovéhoto neštěstí. Druhá věc je, že vlastně se změnila tvář vědy z pohledu dostupnosti informačních zdrojů. Já jsem asi před měsícem udělal takový přehled, co se vlastně napublikovalo od začátku roku o COVID-19. Teď jsem si udělal včera znovu. K včerejšímu dni je evidováno na Web of Science jenom vědeckých článků bez abstrakta, tak 32 tisíc publikací, z toho 82% je v režimu takzvaného open access, volně dostupné. Pro srovnání, normální fungování naše přes veškeré snahy, tlak Evropské komise, přes různé programy v různých zemích, je ten poměr nebo to číslo pro open access jenom 42%, nebo 40%. Takže vlastně COVID jako úplně otevřel vlastně velkou část vědy. Mimochodem, z těch 32 tisíc publikací, tak téměř polovina byla publikována za poslední měsíc, takže to akceleruje úžasně. Trošku horší zpráva v tomto je, že Česká republika zatím, nemluvím o testování, ale to je opravdu tvrdé vědě, řekněme, o struktuře viru, způsobech, jakým se s virem dá bojovat, zatím příliš velký úspěch nezaznamenala. Pro mě to je trošku jako poučení nebo indikace toho zvláštního chování, možná trošku zvláštního českého systému. My máme z těch 32 tisíc publikací jenom 31 a z toho většina nebo velká část je, což je nějakých 0,0, já jsem si to tady spočítal, 9%, což jako neodráží sílu české vědy ani zdaleka. Pro srovnání třeba Rumunsko má 40 a Nepál má 41 publikací, takže o 6 víc publikací na COVID než Česká republika. Nevím, čím to je. Moje vysvětlení je, trošku k té rigiditě možná českých vědců, je to i a nějakému konzervativnějšímu postoji, je to možná i obtížnost vlastně přehodit výhybku, změnit téma ze dne na den. Je třeba v Itálii, která je ve vědě okolo COVID-19 extrémně aktivní, tak na tom byla zhruba informačně stejně jako Česká republika před pandemií. Ale teď má z těch 32 tisíc asi 2000 jako krásných vědeckých věcí. Mnoho lidí prostě změnilo téma. Pro Čecha, možná pro českého vědce je to obtížné, ale je to také obtížné proto, že požádat třeba grantovou agenturu poskytovatele o změnu zaměření prostě není u nás jednoduché. Takže to řekl bych je trošku takový možná nedostatek a inspirace pro to, co máme udělat. A poslední věc jako pozitivum je, že vlastně pandemie COVID-19 extrémně akcelerovala globální vědeckou spolupráci. Je to opravdu věc, kde se vědecká komunita shodla na tom, a to vlastně odráží i těch 82% open access publikací, že vlastně je potřeba okamžitě si sdílet informace a s COVID-19 bojovat prostě v jednom šiku. To prostě nebude, že jedna vakcína ze Spojených států nebo jedna neutralizující protilátka, která byla, myslím, předevčírem oznámena jako publikována jako velmi dobře fungující, tak tu věc vyřeší. Je prostě jasné, že to bude kombinace přístupů. Takže to spolupráce jak na bázi výzkumu, tak jako takzvaných clinical trials, těchto ověřování těch léčiv nebo léčebných přístupů, bude vyžadovat a vyžaduje globální spolupráci a už se to projevuje. Na druhé straně trošku zase stinná stránka tohoto procesu je, že už se objevují indikace o nějaké, řekl bych, ne úplně ideální solidaritě. Třeba africké státy vydali takové prohlášení, že v tuto chvíli oni nesmí být, tak jak to teď se jeví,
být stranou tohoto procesu, protože je možné, že v Africe se udělá nějaké ohnisko, které prostě reintrodukuje infekci nákazu jako zpátky do Evropy během několika dnů a oni cítí, že jsou trošku mimo ten mainstream a dostávají se na vedlejší kolej. Takže řekl bych, že i přes všechny hrůzy, znovu zopakuji, které COVID-19 přinesl, tak možná mění velmi pozitivně tvář vědy a brzy si to projeví. Takže já přeji dalším řečníkům mnoho zdaru a vám, abyste poslechli si něco nového. Děkuji.